Hajzlové. Tak zahraj ten Humankind, řekl bych, že nejsem sám, koho by to zajímalo. Jo, tak jako můžeme ho teď zapnout, no. Jak můžeš napsat Lost Ark Resident Sleeper? Jseš v pořádku? Teď v Koreji, což je jediný národ, kde se to tak nějak dá hrát, tak to je druhá nejhranější hra. Po lolku, a to je to skurvený MMOčko jenom. Tohle hororovku her, jo, Tormented Souls. To vypadá jako... Není to náhodou... What the fuck? Počkej, není to... nějakej... Tyhle, to vypadá drsně, no. By musel být špatný. No, abych vám řekl, jak to funguje, lidi. Je to jak Crusader Kings, akorát prostě je to napříč celou historií. A je to taktické, historické RPGčko, ta RPGčko strategie. Če, jak jako Egypťani. Jak jako Egypťani. Jo, aha, jo, vlastně, jo. Tak to nechci. On si myslí, že je to pokračování Ark jako s těmi dinouši asi, aha. A to je taky Resident Sleeper, jo. Já vám to vysvětlím. Já vám to vysvětlím, zahrajeme si pořádnej run. Tohle nechci, já chci novej run. Play. New game. Me. Tak sám sebe budu hrát. Pace, normal, slow, endless, difficulty, metropole, town, hamlet, nation. OK. Velký se huge, si můžeš... Adony tady jsou, jo. Pre-order a deluxe. Aha, tak to já nemám. Nebo mám? Okej. Okay. Musím nastavit, kolik lidí bude proti mně. Počkej. Ono to jde v mulťáku? Holy shit, ono to jde v mulťáku. Je to her o. Co to je? Co to kur... Tak to v tom vůbec ne to. Nejsem schopný rozpoznat. Já si můžu vybrat, kdo to bude, jo? Budika. Beowulf. Beowulf, Budika, Gilgamesh, Agamemnon, Elisa, Mama Oklio, Muguiling, Arunat, Tibruke, Midas. Ačkej, já si můžu nastavit AI persona tady. Tady tam tohohle frajera. Dáme si tam. Jo, Gilgamesh. Dáme si tam proti mně Beowulfa, Budika, Semiramis. Počká, tady jsou, tady je 6 kompetitorů. Makira, Gilgamesh, Beowulf, Agamemnon. No, třeba. Jej. Je to spíš jak civilizace, ne? Jo, hodně, no, hodně. Je to jak Crusader Kings 3, akorát to jde napříč celou historii lidskou. Já už to absolutně chápu, já vám to vysvětlím všechno. Začínám v pravěku, s kočovnýma kemenama. Our universe contains infinite stories, most of which are about rocks and ice at sub-zero temperatures in a vacuum. Čím tak Crusader Kings 3, no v tom, že to je tahový historický RPGčko, ta strategie. It's your story, but the first 4 billion years or so mostly concern amino acids. Not much of a page turn. But then, over time, the amino acids bond together, and things start to get interesting.
and a bit drier. Ten theme, ty vole. Ale Crusader Kings 3 není taková strategie. Hominid discovers that you can do more with a sharp rock than annoy your little brother. No, prakticky jako není tahová, dobře, no, ale... The hominids begin to cooperate. Fire becomes a servant, rather than an unpredictable force of nature. They learn to tan the skins of animals for clothing. They learn ways to record and probably exaggerate their adventures. Eventually, these tribes learn to build shelters and immediately build the first part of the world. This is the dawn of humankind. Struggle and cooperation have been rewarded. The Neolithic era draws to a close. A to je to fakt jako dobrý, protože vyloženě. This tribe has come far. Je to politicky jak svině. Tom národu prostě vymýšlíš úplně všechno. Into a great civilization. How far will you push humankind? Jestli by to bylo, kdyby to bylo prvního života na Zemi, tak máš spor. Tak dobrý, já začínám jako kočovnej kmen. Takže prostě běhám po mapě. Alliances and enemies, wealth and danger, power and penury. Hledám různý suroviny. Leave the greatest mark. Ty vole, Alex, rád jídlo, děkuji za liter, WTF. WTF. Počkej, co je tohle? Jdem to vyrabovat. Děkuju moc za 1000 korun, Alexi. Děkuju, hele Alexi, jsem rád, že jsi rád. Doufám, že tě nesklamu s těma zprávama nikdy. Že neudělám nějakou chybu. Děkuju moc. Dominiku, děkuji za 17 měsíců, vítej zpět. No, tady jsem našel nějakou noru nějakých zvířat, takže ji vybiju, z toho budu mít zvířat, teda jídlo, čím víc budu mít jídla, tím víc se bude můj kmen rozšiřovat. Tak, jsme to vyplnili, mám jídlo, teďka jsme dva různý kmeny. Takže rozdělím, aby toho mohli brát víc. Tak, beru různý suroviny. Čím víc toho seberu, tím víc se přibližuji k dalšímu věku. Jsem zvědavý, jestli se dají tudy, ono to vypadá jako ostrovy, ale nejsou. Tak, další tak. Můžu si udělat outpost, mám na to influence. Aha, mám na to influence. Bych mu měl najít nějaký dobrý město, nějaký dobrý místo pro první město. Hobbití chlup, děkuji ti za subíka. Tohle není moc pěkný místo na outpost, tyhle, tady je normální pustina. To jsem měl asi najít, hele. Je, hele! No kurva, tak to slona nedám, no. Slona určitě nedám. Je to 4x strategie, co to znamená 4x? Co je tamhle, to je jelen. Okay. Jdem se rozhodnout. City Defense Research Cost. New Army Refugees next to Hunting Party. City Defense je jedna technologie, takže spíš, když se hodí tady tohleto. Mám nějaký Refugees, ale to je další jednotka, kterou můžu používat. No to, abych chodil po mapě, takže rozhodně dobrý. To jsem měl z nějakého eventu. Že hořelo město, jestli zachráním ty jich obyvatela, nebo jestli zachráním ty technologie v tom hořícím městě. To je další layer, co můžu vyplnit. Vyplníme tohle město. Tady to vyplníme taky. Tyva, to budu za chvíličku další éře, no. To docela speedrunujem. Děkuju za dalšího suba, ne Krista. Je to mamut? No tak je to mamut, Zivado. A ti mamuti tam chodí docela dost. Jo, je to mamut, no. Tyhle ty mamuti tam jsou ještě aj, vole, během středověku. Tak, tady to vyplníme. Okej. Okay. Growstar has been earned. Tak.
Teď si můžu ukázat kulturu, na kterou půjdu. Já půjdu na... Vyberu si Harapany, protože produkujou jídlo a jídlo je dobré. Takže Harapani. Já můžu dělat kanály, který lépe produkujou jídlo. Prostě jídlo. Tak. Potvrzuju. Další kolo budu mít nový technologie. Tak, co je tohleto? Bych zajebal ty jeleny, mě se úplně nechce do toho. Ještě musíme najít místo pro moje město, nový. Potřebuju nějaký, kde jsou dobrý suroviny, no. To je 4x. Explore, expand, exploit, exterminate. Jo. Prostě je tam taktická mapa, že jo. Sage. Kurva. Co tady? No, tady by nebylo špatný město. 16 jídla. Proč ne? Proč ne? Nějakým způsobem to zandáme. Já jsem tam měl dva triby v sobě. OK, co tihle? Aha. Tamhle je další sanctuary. Počkej, co tady ještě má? Ještě tihle můžou jít. Nemyslí, děkuji za 30. Pavlovo KFC. Jo, Beluga, jasně. Oh no. Slightly delayed. Jo, to jsem já celý. Vždycky, když mě donesou jídlo. Dobrou chuť, jo, vám taky. Co jsi to řekl? Ne, prosím, ne. Oh no. Šteguji manažera. Ale ne. Stand by to engage ground targets. We have hostile set up along the curved road. Hostiles were trying to have to go ahead and take out everything in that village. You gonna get them? Square structure on the roof. The one with the flat roof. Rolling in. O, zachráněno. Kilometer on the sweep angle, adjust elevation scan. A už je offline, ne. Aha. To je hrozný, jak tyhle ten Beluga mezi tím. To je basically vlastně youtuber, který dělá příběh jenom skrze Discord konverzace. Ještě to na sebe navazuje, to je šílený. Okej, kam vůbec můžu? Ty vole, ale těch drahých surovin, co tady je. What the fuck? A je to tady pěkně na hovno. To počkej, 18! 18 průmysl! What the fuck? Okej, to prostě musím založit tohle město. 18 průmysl, to bude dobrá provincie pro moje druhé město.
Okay, můžu ukončit tak. A další věku. It's hard keeping up with the neighbors when they have the wheel and you don't. Humankind learns quickly that everyone contributes. If you're terrified of wild animals, you can grow lentils or catch fish. Tribes settle towns. Towns develop markets, and markets begin the exchange of goods, services, and most important, rumors and hearsay. While the Harappans certainly had markets, they left show us what they might have done. I volvolávali mi, teďka rychlej zběhaj, nebo doběhnou dál. Ale plnit můžou pořád stejně efektivně. Teďka jsme v prastarým věku. Harappani, můžu si založit město. To asi evolvnu na tohle, no, počkej, co? Já oni ho teprve chcou postavit. To je. Stavíte to město nebo ne? Haló? Kurva, nemám ten influence, já jsem nakonec postavil tady. Do prdele. Kurva. OK. Ale velký korálový útes jsem discovernul, to je, co to je? Když to mám na území, tak mě to dává plus 5 influence. Toto si kupuju nový města a tak. Počkej, možná bychom se měli rozdělit, už se nemůžeme rozdělit. Okej. Okay. Možná by to chtěl porazit nějaký ty jeleny. Jo, jsou tady aj souboje. Já tady jdu na vršek. No počkej, jde to rotovat? Asi nejsem jistý, asi zůstaneme tady a budeme se bránit proti tomu. Jelenovi, tak. Bráníme se. On se taky brání. To je sráč, ty vole, on se brání. A to ještě musím obejít. On vyčkává ten parchant. Kurva fix. To je smrt. Mě takticky přemohl jelen, ty vole, my jsme oba vyčkávali. Jak jako defeat? Že to mi chce říct, že jsem tu jednotku ztratil. Tak to ani hovno, vole. Tak to ani hovno, autosave. Jak moc těžké je porazit jelena? Já nevím, já si myslel, že ho takticky přemůžu, protože to je hloupý zvíře. A on prostě věděl, že když on je ten obránce, tak mu stačí jen vyčkat. No jo. Kurva. Off we go. All together. Jo, prdele. Right. Jo, počkej, kurva, zastav to. No, aspoň si je rozdělím. Tak. Tady toho jel na sejmu. Manuel Beto. Tady je deploynu, ať můžu přímo na něj, aha. Dobrý no. Žádný taktický výhody. Tady se počítá terén, že když na něj zautočíš z vršku, tak máš bonusy, no, ale... Charge! Ty vole, jak ho sejmu těma pár rohama. Kam běží? Panuješ jumpkinga? Ne. Já mě došlo, že tady tyhle hry vůbec nejsou pro mě. Já mám takovej her, který jsem ještě nedohrál. Takovej her, co bych chtěl hrát. Fakt nechci wastit 60 hodin na hře, která mi za těch 60 hodin vůbec nic nedá, jenom nervy. To je prostě pro jiný streamery. Jako je to prdel chvilku, ale Jump King je hra, která prostě je 60 hodin v kuse takovýho canceru. A to já fakt ve svým životě nepotřebuji, jenom kvůli tomu, že to dělá Vojta, tak jako... Ne. Come over here.
Budeš zkoušet The Days Before, počkej, něco říká. To mi něco říká, není to ten novej Last of Us klon? No ne Last of Us, ale multiplayerový Last of Us. Když se mi staví město. Já už jim dám asi Auto Explore. Oni takhle běhají sami a proskoumávají. First outpost means a first step into a new territory and a new extension of your empire's power, but also a new vulnerability. Já nechci úplně dělat město, ty vole. Ale musím, protože bez města nemám influence, no. Takže tohle je teďka můj kapitál. Mám doslova industriální kapitál, ale tak jako je to dobrý základ, je to dobrý základ. Aspoň budu rychleji stavět. Jo, čím víc produkuju industrii, tím rychleji stavím, čím víc produkuju fůru, tím víc vytvářím populaci. Čím víc dělám peněz, tím víc mám peněz, za který můžu kupovat jednorázové věci a čím víc mám science, tím rychleji vyvím technologie. Takže teďka si jdu dát technologii... Počkej, carpentry. Asi carpentry, nebo ne, teda, jo, carpentry si dáme. To tady kalendář už mám, researchnu tady, okej. Okay. Takže teďka budu vyvíjet truhláře, abych vytvářel ještě více dřeva. A 8, 5. Záleží na tom, jaký postavím území, protože to potom exploituje. Industry. Všechno je tady industry. Až potom dál je to food na těch planinách, no. Okej, okay, no, tak zále... Je to docela na hovno začátek, vzhledem k tomu, že mám nárok, který dělá hlavně jídlo, no. Tak. Že stavím teďka budovu, která mě ještě více zvedne průmysl. A tím pádem budu ještě rychleji stavět. Žádnou populaci zatím nemám, takže nemůžu přiřadit nikoho na jeden z těch průmyslů. Tak, co pak máme tady? Je tady nějaký dobrý outpost, já na něj nemám. Potřebuji 60 na další outpost. Tady dám automatický prozkoumávání. Co vy? Ty sanctuary už tady nikde nevidím. Tady na jich. Tak já jim dám asi taky auto. A jim budu prostě sbírat věci po mapě. To tihle. Jo, Sanctuary, dobíte to. Díky za příjemný stream, už jde zbytek streamu. Jo, čus. Na streamu je už asi půl roku napsané, že vyjde soon. No asi no, proto znamená, že to je hodně daleko. Tak, už ostatní hráči vyžírají kulturu. Tak, já dám auto explore na tomhle cápkovi. Já mi všichni auto explorujou, no. Musím čekat na ten influence, až budu mít dost velký. No a teďka se jenom budu dívat. Jak se jí to bude stavět. Tyva, jeden turn za druhým dávám. Okej. Okay. Tak už máš skoro dokončení, tak si zaplatím, ať se to urychlí. It is warmth, protection, and praise the gods, a bit of privacy. Ok, a tady už bych asi dal farmy, jo, protože budou exploitovat ty farmy poblíž. Jo. Tak. Tady máme ten industry, no jako na ten to nechci tolik jít. Pak udělám kanál network, což je speciální budova na jídlo, která každý farmě se poblíž toho dává bonus. Tak. Moje jednotky běhaj. Já bych mohl udělat nějaký levnej outpost. Aha. Tady je dobrý místo. Ty pičo, tady je mega dobrý místo na outpost. WTF.
What the fuck, tady je mega dobrý místo na outpost. Tak si ho sem dáme. So these are the Babylonians. It can only be an advantage to have a neighbor as smart as... Našli jsme Babyloniany. I'm a good neighbor and a loyal friend. As long as you don't cross me. Budika. Dobře, potkali jsme Budiku. Můžu se představit Babyloniánům, tohle je nová civilizace. Chceš něco říct? What the fuck, on nic neříká. Takový divný, když nic neříká. To je docela negativum mít k tomu mít vlastní postavičku. Můžu jim nabídnout, že spolu budeme obchodovat. Tak. Aha, oni to vzali. Impress upon you the wonder of my people. Aha. And tell you my ambitions, no? Maybe. Tak, teďka si můžu obchodovat, oni nemají žádný luxusní zboží, takže jsou mi k hovnu. Ale je to takový dobrý start na dobrý vztahy. Počkej, co to je? Tady nějaký alert. To můžeme vybrat. Tady to se už dělá, tomu zapne zase auto Explore. No, svět je krásnej, no. Svět je krásnej. Hledají dál suroviny, harapy se staví, tohle zase urychlíme. Postavíme tady kanál, kolik to udělá? 13. Já ty kanály postavím asi tady. Tady to dá jen 9. Takže není to tak obklopený. Možná bych to mohl dát spíš sem, a když tak tady postavit druhou farmu. Jo, to bude lepší, no. Tady je víc materiálu pro ten průmysl. Takže jdeme takhle. Počkej, co? Time to see what happens when foreign cultures get together and decide to... What the fuck? Vy jste zautočili na moje scouty, děláš si prdel? Co to je? Co to je jako ty debílku? Co jsi to provedla? Co jsi to je? Jsme silnější? Jsme silnější? Zaplať! I loathe you. I almost hope you... And you, idiocy, even worse. Zaplať mi! On mi útočí na moje vojáky. Dívej se na to. Ok, jaký je terén? Tady má výškovou převahu. Na manuální bitvu a dám je sem. Budeme se bránit uprostřed toho a nemá šanci mě sejmout. Nemá šanci mě sejmout a on mě musí sejmout, protože já se bráním. Jo, dostává extrémně hodně, protože se bráním. What the fuck? Jak to? Jak to, že mi zandal tolik? Different religion. Cože? Má porusím, protože jsem jiný náboženství, jo. Jsou nějací talibánci. Ale dobrý, teď jsem udál. Dobrý, vyhrál jsem. To je vůl. Proč by na mě útočili? Prostě. Však ani nejsem na jejich území, to vůbec nedává smysl. Okej, tady tuhle... Tady tohle vypálíme. Tady tohle doupě zvířecí. Vyběžte prozkoumávat dál. Říkám vypálit. Tak. Všechno je v pořádku. Tady tenhle outpost se dostaví za chvilku. Harappa. Harappa darappa. Kurva, ty kanály se budou stavit hodně dlouho. Do prdele. To jsem možná měl postavit až pozdějc. Vlastně ta farma se stavila podobně dlouho, no. Tak, tady jeden successful. Tady máme jednotky. Dávám jim, ať prskoumávaj. Kolik potřebuji influence? 70 influence. Já by to nějaký druhý města, ale to by stál mega hodně. Wow!
13 jídla, 14, no tam by se těžko něco stavilo, to není moc dobrý město. A byl by to dobrý outpost, aspoň pro tenhle region. Já bych řekl, že to je dobrý nápad. Je to snad nejlepší místo na to tady to udělat, jo. OK, tak tohle pošlu proto, jinak rozkazy jsou, rozkazy zněly jasně. Rozkazy zněly jasně, sbíráme věci. Tady se nám staví jeden outpost, tady stavíme kanály, zvedá se nám populace. Další tak budu mít jednoho pinčlíka a to budu moct přiřadit na něco. Jinak tady mám agrární civilizaci, což znamená, že mám speciální schopnost. Že když, že jednou za 60 influenců si můžu od sousedů přebrat nějaký, nějakou populaci. A vzhledem k tomu, že teďka nemám sousedy, tak nemůžu to nikomu přebrat. Počkej, co tady ti dělají? Aha. Už tady jsou. Tak. Založil jsem další outpost. Až se dostali, tak ho budu moc asimilovat. Tak. Carpentry. Industrion Forest, Industrion Woodland. To nevím, jestli mi moc pomáhá, ale... Domestikace. Taky není dobrý moc, no. To taky není moc dobrá technologie. Masonry. Irigace. Plus dva foodu na řece, to nemám úplně, no. Jo, tohle chci, kamenomlnictví, protože já jsem nahoře a tak, no. Tak. Se postavil outpost, ne, ještě se nedostavil. Jo, teďka jenom čekám další tak, tady tohle dostavím za ty prachy. Už máme prvního pinčlíka, takže ho necháme jako farmáře, aby naše populace rostla o to víc. Zandám sem někam farmu, plus 8, plus 5, tohle voden dá jedno industriale. Tady to má plus 9. Nevím proč, ale jdeme do toho, plus 9 jídla. Tak, další farma. Se staví. A... Jo, jako je to pohoda. To mi někdo vysvětlí, když se mám ona pochválit jazyka prsa, přijal jsem tak se dostal permaval, nevidím v tom logiku. Tf, Ivetko, co? Kdo to napsal? Jo, aha, natrhnutí hubu. The fact that they have horses and siege engines might indicate their preferences as a nation. This is where I greet you, impress upon you the wonder of my people, and tell you my ambitions, no? Zrádný a přizpůsobivý. Zrádný a přizpůsobivý je. OK, ty vlastně mohle si nechci za to zahrávat, no. Krize, oni na mě zaútočili? To je dobrý, to je dobrý. Já tomu rozumím. Kurva, ale tyhle už mám poškozený. Jak to, že... Peter, hej, no. Hajzo. Já vím, že z tuhle hru nemůžu pořídit, protože bych tomu utratil stovky hodin jak při civilizace. Je to strašná závislá na... Strašně... Vůbec jsem nečekal, že to bude pro mě, ale ty vole... Počkej. Speak and make it quick. Give barany. Cože? Jak jako barany? What the f? Moje barany! Vyliš mi péro! Nebudu ti nic dávat. I'm not interested. Not at all. No. I've had a change of heart. Nothing more. Aha, si to rozmyslela, okej. I am most grateful. Ten war support jde dolů, protože se mě bojí, no. Tak a teďka k té harapě přiřadíme barany. Co se dostavilo dřív než to druhý. Tak, teďka mi stabilita jde dolů, protože
Je to až moc velký chaos, ale moje město se rozšířilo. Tak. No a... mám teďka mnohem víc slotů, mnohem větší produkci. Stavíme dál. Vždyť je to jak Crusader Kings 3, vole, jak jsi mohl myslet, že by tě to nebavilo. Já nevím, já jsem to neviděl nejdřív Crusader Kings 3, no. Co to je? This sounds like a good deal. Co chcou? Jako chcete s náma obchodovat, jo? No dobře, fajn. This works. You have a deal. Klidně. Proč ne? Like the first rays of... Ale ti nic nemůžete to? Počkej, že bych tady postavil tohle. Máme speciální ty. Former's Quarter zaplatím. Ať se vyvíjíme co nejrychleji, že jo? Prostě ekonomika. Aha. Oni si ode mě koupili přístup k mému sejžu, to je pěkný, no. Dobrý, co postavíme dál? Další farmu. +7, +7. +8. +4, +3. Ty vole. Moc nám to nejede, no. Ty vole, vůbec nám to nejede. On tady v okolí není co farmy, tady je to spíš na ten průmysl. Jaj. To je docela těžký tady vystavit něco. Tak kdybych tohle asimiloval, počkej. Dva food per farmers, asi tohle vyzkoumám nejdřív, no. Čau, teď se přijde tahle hra stejná co Civilizace 5. Ne úplně, je to trošičku jiný. Ale je to o dost lepší, no. Teda podle recenzí, já jsem nikdy Civilizace nehrál. Tak, teď mám možnost dělat zákony, jo, tak se rozhodnu, jaký budu mít zákon. Samozřejmě, teď to nemám influence. Tak. Vybíráme věcičky. Už mám influence. Tak. Legitimacy. Tývaj -50% cena na outpost. Tím, že se budeme ubírat víc k tradici. Historický precedent a tradice bude základem pro naše právo. Což je basically jak Taliban. A nebo zákony budou debatovány, klasifikovány a kódovány podle chodu. Minus 20% cena za to etečnout outpost. No jo, ale musím ho vytvořit na to, abych ho to... Já radši půjdu k tomu tradičnímu. Protože musím ty outposty vytvořit. A? Máme tady válečníky. Oni jak to prohledávají, tak našli válečníky. Že konečně mám nějaké ty jednotky. Já ti jednou napsal, že má lepší prsa než já, dostal jsem tady o 10 minut a byla to pochválil, hlavně než natáčí na Everyka, má OnlyFans pitcha. Tak ona nechce, aby na tom Twitchi by to byl, nevím no, nechápu to. Aha. Takže tenhle jelen si chce dovolovat, tak jo, srovnáme ho, vole. Ukáže mu hajzlovi. Pojďte, vole. Ty vole, ten dostává od válečníků. Let's go. Zautočí zpátky. Jej, doražte ho. Pět penězků jsem dostal. To je docela vohovně, no. Počkej, co tady dělají tíhle? To jsou nějací uprchlíci, a co tady dělají? A dělají jsou exhausty, co je tady? Terrorcraft. Imperium je zahaleno tradicí a držením se k minulosti, ale město
je méně osvíceno, nebo to je jedno. Počkej, oni soudějí krávy za svoje trestné činy, jo? Stádo kráv bylo odsouzeno, aby uhořelo na hranici za to, že konspiruje proti impériu. OK, podal petici, abychom zasáhli. OK. Buď to můžu respektovat a přijám to plus 25% víry na 10 tahů. Nebo to, že to můžeme zvrátit a to stádo bude zachráněno. Za to, že ten, co podal tu žádost, takže mi udělá nějaký jídlo. Jo, určitě overturn, bonus do jídla je vždycky fajn, obzvlášť takhle ze začátku. Budu víc vytvářet populaci a tím budu víc vytvářet populaci, je to docela jako jednoduchý, no. Musíte mít 150 IQ, abyste to pochopili, ale... Tak, jdeme vytvořit náboženství. Šamanismus, plus 1 víra za populaci. A nebo plus 5 víry. Aha. Plus 5 víry za každý této. Já bych to dal za každou populaci plus 1 víru, protože já populace jako dělám hodně. Tím, jak se soustředím na jídlo. Tak, co pak tady tihle? Jo, jdeš se vyrabovat. Sanctuary. To je nějaký tábor. Vyrabujte to, a to vždycky musím potvrdit. Zapomínám. Hele, nový zákon. Plus 1 combat strength on unit. Profesionální vojáky dáme, radši zákon. Buď to prostě... brance povinný od populace, anebo cvičit vojáky už od mala. Profesionálně. To dává větší smysl. Jo, no přesně tak, lidi by neměli být vojáci, když nechcou. Snažíš se přelidit už teď? No jasně. Čím víc lidí, tím víc adidas. Ty ale sere mě tady, jak běhají kolem těch sanctuaries a nic nedělají. A tak jako je to auto, no, co nadělám s tím. Tak, sýpka je postavená. Ne, jestli to zvedlo produkci jídla. Co ještě můžu postavit? Postavím Stonehenge potom, a jo? Tady jsou suroviny speciální. Artisan's Quarter. Můžu postavit hnedka. Mám takový pocit, že outposty by to měly zadarmo, ale... Počkej, to bylo ale... To jsem ale neměl dělat. To mohlo být hnedka. Tady spínkají jednotky. To takhle další outpost, nemám na to. Zatím to do města, aby se vyhýlovali. Tak. Já s tou videou to vypadá docela na hovno, no. Aha, tady máme jednoho toho, dropnu ho. Tady k jídlu. Čím víc jídla, tím líp jídla. Kanál už tam máme jeden. Asi prostě musím pokračovat v tom dělat jídlo, no. Ty farmy se budou pěkně stakovat mezi sebou. Bude to dobrý. Tak, pokračujte zde. Vyplň tohle. Je to lepší než civilizace, nikdy jsem nehrál civilizaci, ale... Tohle má 9 z 10 skóre většinou kritiku a mě to taky mega baví. Aha. Jo, muzikanti. Jsou v harapě hodně, buď to je výženu, aby nedělali bordel.
A nebo jim postavím tržnice, teda postavím jim konzervatoře. Já radši utratím ty prachy, abych jim postavil konzervatoře. Pomůže to průmyslu, budu rychleji stavět. To asi za to nestojí. Tak tohle jsme vyrabovali. Pokračujte dál. Kurva dráty, já už jsem snad dál než tam, kde jsem byl. Hele, agrárníci. To můžu udělat, můžu přilákat populaci. Převezmu to někomu. Jo, z Babylonu! Nice! Ty vole, jak se ke mně nahrnuli, protože jsou u mě lepší podmínky, no. Tak, teďka máme 7 farmářů. Zbytek dám tady do industry. Indian označil humankind jako kat civilizace. Oh shit, damn. Chtěl by to něčím zvednout civilizaci, no. Počkej, jak jsem na tom... Jak jsem na tom... No, ty vole... Stonehenge. Já bych strašně rád postavil Stonehenge. A potřebuji na to 250 influence. To ještě zvedá stabilitu města. Čím víc stavíš, tím víc ti klesá stabilita města. No já to zvednu potom. A víc než to dostavím, tak ten influence tam třeba bude. A strašně rád bych připojil tady tohleto k mému městu, no. Tady tohle... máme tady další vojáky. Pěkně, pěkně. Tak to je staknu a budou chodit spolu. Ta hra je zřejmě na dlouho, či od pravěku po novověk. Jo, jo, přesně tak, ale trvá to jen 300 tahů, takže zase tak dlouhý to není. Je to podobně jak Age of Empires. Nebo jako asi ne, v Age of Empires máš kratší hry, ale... Tak, tady se mi léčí, takže to odkliknu. Co se týče ty vědy, tak jsem fakt jako opožděnej, ale mně přijde, že nepotřebuju. Tak, Masonry researched a teďka můžu... urychlovat tady tohle pomocí populace, ale to bych ještě nedělal, protože ještě nejsem tak rychlej v tom ji získávat. Takže zatím bych to nechal bejt. A šel bych asi zabrat novej outpost. Co dostám z toho, když zabiju slona? Já mám ty válečníky. Aha, novej zákon. Volný města, jak se k ním budu... Minus 50, no to asi zatím nepotřebuju tenhle zákon zavádět. Tady mám ty druhý válečníky, tak asi běžte k ním. Tak, nová technologie, rybaření, nejsem u ryb, irigace, asi tady tohle. Zavlažovací systémy. Co to je? Že by už SpaceX tady oznámil CTUC poskytování služeb přístupu k internetu včera od 1.9. Hovno! Yes, konečně! Prosím, Elone, vstup do mého města! No nic lidi. Já si budu končit, už je půl jedný zase. Neskutečně přitahuji poslední dobou, takže já si to uložím tady a... rozloučím se s váma. Jo, stejně u toho strašně spíte, bych řekl. Já to schválně zhodnotím. Kolik vás ty vole to jítnulo pryč. Ježišmar, jak mi spadl ten stream, tak 700 diváků instantně v hajzlu, to je průda, no. To je mega průda, to mě mrdá. Ale tak co se dá dělat, no. Kam půjdu, nevím. Někoho hostneme, někdo si to koupil dneska. Ale budu tady zase dneska znova, tak nebojte se. Vymyslíme něco special, třeba nějakou multiplayerovou hru. Zase. A... jo. Určitě se pobavíme. A jestli ne, tak vymyslíme něco jiného, jo? Bude určitě prdel, ale. OK? A Humankind třeba když zbyde čas. Já jsem to strašně zažraný, takže ani to není takovej chill, ale... třeba časem bych mohl si s váma povídat aj. Jo? Tak jo. Mějte se krásně lidi. Dobrou noc, sladký sny, užijte si víkend, děkuju za veškerou podporu a ahoj. Mua.
Je ten nugget, kurva. No jo, no, najednou hra, o který musíš vnímat, a nugget tady není, paráda, no, tak já to udělám sám, ty vole. Jo, on čůra, no jasně, jasně, že čůra, vždycky čůra, ty vole.